Tak Kájo, co pak máš dělat v tomhletom cvičení? Měl si přičítat kolik? 7. Sedmičku, dobře. Takže 80 plus 7 je... Můžu mluvit, Karlíku, já to neslyším, jo? 87. Výborně. 40 plus 7? 47. To je nějaký easy, viď? A proč jsi napsal 45? Tak a poslední je 20. Musíš mluvit, Kájo. 27. Výborně. Tak a co pak je tady? 79 minus 9. To je? 70. Další příklad z nějak? 91 minus 1 je 90. Další příklad z nějak? 58 minus 8. A to je? 50. Výborně, 50. 74 minus 4 je 70. 45 minus 5 je 40. 39 minus 9 je 30. 87 minus 7 je 80. 69 minus 9 je 60. A teďka já ti budu říkat příklady a ty to zkusíš, jo? Tak. 82 minus 2. 82 minus 2, 8, 80. 54 minus 4. Kájo, trošku rychlejš. Vypadá. Ano, 50. 50. Tak. 25 minus 5. 20. 15 minus 5. 10. 4 plus 4. 8. 15 minus 7. Osm. Výborně, tak já děkuju.